Korenci je systém na podporu lokální ekonomiky v místě, kde bydlíte. Od chvíle, co nápad vznikl, uteklo mnoho dní a my spouštíme pilotní projekt ve městě Kyjově. Objevil se totiž jeden statečný starosta, který řekl: Korenci je skvělý nápad a my to u nás zkusíme. Rozdáme občanům peníze ve formě korentů, které budou moci utratit během měsíce v naší obci. Třeba za kulturu, služby nebo za jídlo. To oživí obchod a pomůže našim občanům. Podívejme se například, jak to bude v Kyjově fungovat. Toto je paní Červená a její rodina. Nebo jste to možná vy a vaše rodina. Radnice jí nabídne korenty jako formu pomoci. Paní Červená se rozhodne se nechat ostříhat. Polovinu ceny zaplatí v korentech a druhou půlku ze svého. Získá tak 50% slevu a zároveň podpoří svého kadeřníka. Bude jí k tomu stačit občanka a kadeřníkovi SMS-ka nebo webová aplikace. Chcete vědět víc? Podpořte nás. Korenci. Spolu to zvládneme.